Tak dobrý večer. Vítám vás u dalšího živého vysílání se mnou, s lepší rodinou a dneska s velevzácným hostem, který, troufám si říct, je pro mě možná ten úplně nejvzácnější, kterého jsem si mohla pozvat. A já vám to celý vysvětlím, proč to tak je a co pro mě Vlaďka Bartáková z profilu Jak vychovávat holky a kluky znamená. A věřím, že se na ní taky těšíte a že si to vysílání s náma užijete. Teďka, než se k nám Vlaďka připojí, tak vám řeknu organizačně to, že můžete určitě dávat dotazy tadyhle do toho políčka s otazníkem, co tu máte. Nicméně už jste jich spousta poslali, jak mě, tak Vlaďce. A my to chceme udělat tak volně, takový hezký povídací večer, takže uvidíme, jak se to vyvine. Pravděpodobně se budu ptát taky hodně já, protože já se taky ráda dozvím spoustu věcí, které doufám ještě od Vlaďky nikdy nezazněly, protože s Vlaďkou vyšlo spousta různých podcastů a rozhovorů. Já vám to sem potom nalinkuju, až bude. A už ji tady máme, super, vítej Vlaďko. Zdravím, ahoj, jsem ráda, že to dopadlo, že jsem se připojila. Krásně tě vidím a slyším, to je poprvé, co je to takhle bez problému, to připojení. Tak já jsem jenom začala říkat, že s tebou vyšlo spousta různých rozhovorů a podcastu za poslední dobu, tak doufám, ráda bych to udělala tak, aby jsme se neopakovali a aby to byl spíš takový povídací večer, který nebude tolik o těch tématech, které třeba ty učíš jako do hloubky, protože ty máš nějaký témata, o kterých máš už i webináře, to všechno vám povíme, ale že to bude spíš takový jako povídání i o tobě třeba osobně a tak, protože lidi tě znají jako psychoterapeutku, lektorku kurzu o výchově a psycholožku a tak dál. A možná bych chtěli vědět, kdo je zatím ještě i ta Vlaďka, protože se z tebe stává hvězda velká. Ale teďka, než tě pustím ke slovu, jo, tak já strašně potřebuju říct ten náš příběh, který je možná jako víc můj příběh než tvůj, tebe se to zase tak netýká, ale mě se to týká hodně, protože ty jsi mi jako vlastně dost zásadně vlezla několikrát do života a udělala takový malý kroky, jak už to tak bývá, který ale naťukli kaskádu procesů, který vedli vlastně až sem do tohohle místa, jo? Že já jsem, kde jsem a dělám to, co dělám teďka. A tak to chci trošku říct, jo? Protože si myslím, že to může být zajímavý i pro ostatní, aby viděli, jak ty věci fungují. Tak první, rok 2013, myslím, já čerstvě po porodu a první setkání s Vlaďkou proběhlo tak, že já jsem začala dělat v tom takovým tom zoufalým opojení po porodu prvního dítěte, kdy jsem jako potřebovala se vidět s někým, s ostatníma mámama, který jsou v podobné situaci, tak jsem potřebovala mít nějaký sociální život. A my jsme si tam začali v takové skupince kamarádek zvát různý hosty, protože jsme si postupně začali povídat. Prostě samozřejmě jsme furt řešili, že jo, děti a já nevím, co všechno kolem nich bylo jako těžké, a kojení a plínky a tyhle záležitosti. No a vyvinulo se to právě v takový jako vlastně sebevzdělávací setkávání, kdy nám tam ležely ty mimina, my jsme si zvali hosty. Respektive já jsem vždycky někde na někoho narazila, ukecala jsem ho, aby přišel a bylo to takhle několikrát a potkala jsem tvoji švagrovou, Majdu, která se mnou něco pracovně řešila a říkala, hele, ta moje švagrová, ta má, já myslím, že jsem měla dvě děti tenkrát, 2013. Já jich mám tolik, že už ani nevím, kde jsem.
Dvě a jedno na cestě, už nevím. No, asi ano, takhle nějak. Tak prosím vás, Vlaďka má 4 syny, kdybyste to náhodou někdo nevěděli, tak je to opravdu zasloužilá máma. No a v té době teda měla 2 syny a přišla nám povídat o tom, že se to s těma dětma dá dělat i docela v klidu a že to nemusíme tak hrotit. Byl to vlastně první člověk, ona, já si to pamatuju doteď, že ona přišla a my jsme hodinu a půl takhle koukali s otevřenou pusou, že nám strašně ulevila. Řekla nám, jak nemusíme být perfektní, jak ty věci všechny prostě přejdou a čím si můžeme my ulevit a tak dál. A ve mně to nechal takový ten pocit, jako hele, tohle je prostě skvělý, jak někdo může tak vynervovaným matkám takovýmhle názorama a náhledama na život odpomoc od toho stresu. To bych chtěla taky. A to spustilo právě potom tu kaskádu, že jsme si jako prošli nějakýma kurzama i tenkrát v té skupině efektivní rodičovství, co jsi nám doporučila a tak dál. A já jsem se potom postupně vydala právě na tuhletu cestu lektorování kurzu o rodičovství. A vlastně si nemůžu představit, že kdybych tě tenkrát neslyšela v téhle roli, tak jak bych na to jako sama přišla, i když jako jsem si o tom hodně četla, byla to taková moje jako evidentně žhavá věc, ale byla si taková první osoba. No a potom střih, vznikla nějak lepší rodina, o mě to dneska není, ale za teďka je vlastně co jaro 2020, mi přijde e-mail, nebo to bylo tak jako v zimě, od nějaký Vlaďky Bartákový, něco o konzultacích na lepší rodině, prostě už se to nepamatuju. A bylo to takový jako, že myslím, že jsi se tam nějak nepodepsala, podle mě jsi to psala nějak narychlo a jenom to byl takový nějaký první kontakt a já jsem si říkala, hele, ta Vlaďka, já už se jí chci nějakou dobu ozvat, protože jsem věděla, že děláš kurzy o výchově holek a kluků a moc mě zajímalo, co tam říkáš a věděla jsem, že to bude určitě super a že už to posunula od té doby 2013 do větších hloubek. No, ale nechala jsem ten e-mail být, protože já na e-maily neumím teďka v této situaci odpovídat rychle a pak se přihnala korona a já jsem tě potkala někde na Facebooku, ty jsi tam natočila nějaký video a já jsem si říkala, hele, to byl asi určitě e-mail od tebe, to já už se ti potřebuji ozvat. A začali jsme, zavolala jsem ti nějak, něco proběhlo a začali jsme spolu nějak prostě komunikovat a bylo to super, připadalo mi to jako by jsme se vlastně znali. A tím už to skončím. Byl nějaký červen teďka a já jsem měla nějakou terapii svojí vlastní a měla jsem tam nějaký takový jako speciální zážitek, takový moment, kdy se mě ta terapeutka nějak dotkla jako fyzicky a to bylo pro mě hrozně nový. Já jsem to nikdy nezažila a tenkrát to bylo takový jako nejsilnější, co jsem kdy zažila v rámci terapie. A za 2 dny na to mi přijde od Vlaďky tady na Instagramu zpráva, hele, pojď do biosyntézy. A já jsem si říkala, já jsem asi tak druhým rokem řešila, jestli jít do gestaltu nebo do KBTčka. A o biosyntéze jsem neměla tušení v té době. A tak jsem to začala zkoumat, protože Vlaďka, že jo. No a když to hodně zkrátím, tak jsem zjistila, že to je přesně ono, že to prostě sedí úplně perfektně, pročetla jsem všechny knihy, co šly a nakoukala rozhovory a zjistila, že ty lidi, kteří vypadávají z toho systému, jsou opravdu velmi sympatický, jejich náhledy jsou náhledy, které bych ráda taky měla a uměla. No a tak začala moje nějaká cesta snahy o to stát se psychoterapeutem a být biosyntetik. Nicméně mě nepřijali letos, ale to přeskočíme, to už taky tady moji nějaký sledující vědí a já se nevzdávám, doufám, že to jednou klapne, doufám, že brzo, protože je to náročný na to čekat a nevědět, co bude, ale
Já to považuji za zásadní převrat a proto mi to připadá jako hrozně důležitý, že jsme se potkali a moc ti za to děkuju taky takhle veřejně, že jsi takhle zasela takový semínka, který ale dělají velký věc. Já se toho hrozně vážím a moc se na to těším. Jako fakt věřím tomu, že to prostě jednou vyjde, protože prostě musí že to bude fajn a asi bych skončila někde úplně jinde, no, nebýt takovýhle věcí a setkání s tebou. Tak, to jsem chtěla říct, aby všichni věděli, proč tě pořád tak objevuju, proč tě často sdílím a proč jsi můj jako super vážený host a na začátku, než jsi tady ještě byla, tak jsem říkala, že jsi asi ten nejvzácnější host, kterýho se se můžu pozvat, tak proto to je, jo, tak abyste věděli. A teď už to končím, protože... Tak to je super, to jsi mi teda hodila laťku. Opravdu, tako, děkuju. No, ale... Já myslím, že lidi, kteří třeba byli na nějakém tvém webináři nebo slyšeli rozhovor, tak se mnou budou naprosto souhlasit, že to, co děláš, děláš skvěle a že do světa dostáváš hodně dobra tím, že ulevuješ rodičům a pomáháš zorientovat se v tom, jak to s těma dětma dělat, tak aby se nikdo z nich nezničil, ani oni, ani ty děti. To je strašně důležitý. No a teď ty lidi, který tady máme a který to budou poslouchat i v budoucnu, protože ten stream tady zůstane uložený na mým profilu, pokud se nedohodneme jinak, tak může na věky. Takže to uvidí lidi a budou chtít vědět spousta věcí od tebe. Takže končíme mnou. A já jsem tě představila, myslím, že tě všichni znají, ale vykoupal bych to otázkou, která bude, já navážu, nebo řeknu moji nejoblíbenější větu od tebe, jo. Nasraný rodičovství, teda nezazdrojovaný rodičovství, nasraný rodičovství. Tak hned na začátku jsem to důkladně zvorala a nevadí. Tohle to je základ, který mluví všem lidem z duše, ale ne moc novopečených rodičů třeba si to uvědomuje. A ty si na svém profilu, já jsem si to tady napsala, si napsala krásný popisek. Vím, jaké to je mít v rodičovství potíže. Před pár lety jsem bezradně čelila svým čtyřem malým dětem a dělala mraky chyb. Jsem tu, abyste vy nemuseli. No a samozřejmě, že se tě nemůžu nezeptat, jaký to byly ty chyby a jaká byla vlastně tvoje cesta vlaďky jako mámy, co všechno si se o sobě naučila a jaký jsou to teda ty chyby, kterými nemusíme dělat díky tomu, že ty jsi je objevila. Dá se to nějak jako v kostce? V kostce, hele. Přemýšlím, kolik těm mým dětem je. Když už teda jsme řekli 2013, když jsme se potkali, tak už jsem měla 3 děti. Jsem to dopočítala, jo. 3. a 4. skoro na cestě. A teď už mám spoustu velkých dětí, mému nejstaršímu synovi aktuálně 16, pak 13, 10 a 6. Takže pokud mému nejmladšímu dítěti je 6 let, tak jsem úplně v cajku, protože dokud tam máte někoho, komu prostě není 6, tak je to jako extrémní zátěž. Byla první věc, kterou jsem se v rodičovství naučila, že si nemůžu myslet, že moje síly jsou ty síly, které jsem jako vždycky měla a že nejsou po ruce tak, jak jsem na to byla zvyklá. A taky jsem se jako poučila v tom, že ta první fáze s prvním dítětem je krásně podpořena těma poporodníma hormonama, které nám fakt jako běžejí první rok, kdy vlastně žijeme z nějakých energetických zásob, které přicházejí jako z vesmíru, jo, z toho hormonálního koktejlu, kdy vlastně jako jedeme přes svoje hranice, přes svoje síly, jako vstáváme, děláme věci, na které bychom jako normálně, bychom se za to nechali platit a teď to děláme jako s láskou, ono to jde. A pak nám po tom roce prostě ta energie začne ubývat a ty děti najednou začínají být sami sebou a to teda začíná být mazec. Jo. Já musím říct, že jako rodičovství, mateřství je pro mě, nevím, další psychoterapeutický výcvik, něco, co mě opravdu jako teprv potkalo, jako, kde jsem se potkala teprv sama se sebou, protože ta nálož toho množství dětí
ze začátku bylo tak jako jedno, dobrý, to se nějak dává, i když člověk je zmatený a nějak to jako hledá. Pak tam přibude druhý a to, co bychom jako původně tak nějak chtěli dát i tomu velkému a teď rozhodně tomu malému, ono to prostě jako nejde. A teď se začne dít v tom systému ještě něco mezi nima, jo, mezi těma dětma a to je něco, co nečekáš. Spousta dotazů, které přišly, co jsme dostali do vínku tohohle našeho setkání, je o tom, jak pomoct sourozencům, jo? Jak jako, nevím, připravit se na to, že přijde miminko, nebo to, že náš tříleťák prostě škrtí a mlátí tříměsíční miminko a co to vlastně je, co se to tam vlastně děje. A tohle byly věci, kterým jsem jako čelila já s otevřenou pusou a říkám, to prostě moje intuitivní, laskavý a všedávající rodičovství je prostě opravdu krátký. A to jsem měla za sebou spoustu sebezkušenostních výcviků a tu psychologii. A byla jsem úplně marná vůči tomu, co se to tam odehrávalo. A všichni mi říkali, ale jsi ta psycholožka, teď musíš vědět, jo. A jsem marně pátrala se v té vývojové psychologii, jako doopravdy to horší, to jako bylo, jo. Co se, říkám, tyhle, ale to nevím, jo, prostě asimilace nebo akomodace, a jako co je, jo, prostě kam to patří, vůbec nevím, tady se děje normální strašidelný život. No, začalo to nabírat obrátky, já jsem pochopila, že toho strašně moc nevím, jo. Mě vlastně, jako výkop, co mi udělali ty děti, bylo to, že jsem tam prostě měla v jednom čase fakt tři malé děti, novorozeně, 2,5 a 5, jo. To byl masakr i na mě a já jsem holka, která jako má hodně energie a zvládne, jako hodně vydrží a fakt si jako najde cestu a poradí si. A tohle už bylo jako fakt moc. A možná už někdy předtím jsem začala pokoukat potom, jak jako nějaký nástroje uchopovat líp a jak komunikačně tam být líp a jak sama v sobě být líp. Tak myslím, že jsem čím jsem začala stran dětí a svého vzdělávání, protože to moje vlastní mi bylo celkem k prdu, tak bylo efektivní rodičovství, který jsem si švihla fakt jako několikrát. Jsem začala pracovat v jednom rodinným centrum práv, který bylo vlastně skvělý podhoubí práce s matkama. A nejdřív jsem se tam hodila, jakože oni mě budou učit a druhý rok už jsem to tam učila já. Tak to bylo vlastně hrozně bohatý období na to se učit, jak se to dělá. Jo. A jak jsem tam měla ty tři syny, tak vlastně spousta věcí, které jsem jako získávala jako dobrý komunikační nástroj, což je prostě nějaká nenásilná komunikace, kterou můžeme používat nejenom s dětma, tak jsem zjišťovala, že musím taky brát zřetel na to, že tam mám ty chlapečky, že ty jejich mozky jsou fakt jako chlapecký, že je to jiný než můj empatický oxytocinový mozek, který si jako fakt dá pozor, jak se tváříš a jestli mě jako dobře sleduješ, ale fakt jsem musela zapátrat, jako, co způsobuje ten klučičí testosteron v tom jejich mozku a jak je odlišný od toho, ať už mateřského oxytocinového nebo holčičího oxytocinového a plus tam se balí potom další spousta hormonů a podívejte se na moje stránky, jak vychovávat a tam se to jako dovíte víc. O tom teď to úplně přesně nebude, i když v nějakých odpovědích to klidně vytáhnu. Ale není to tak, že bych jela nějakou jednoznačnou cestou. Teď v krásném podcastu s tou holkou, kterou jsem měla minulý týden na rozhovoru. Jo, teď tak vím. No, a vztahy. Tak měla někde hezký podcast a ta řekla na otázku, co je její mateřská cesta, jako její rodičovství. Ona řekla, já se snažím, abych co nejméně litovala toho, co dělám s dětma. Tak bych to jako nejlíp nazvala. A já, když jsem si říkala, co dělám já, tak já vlastně taky nedělám jenom efektivní rodičovství nebo jenom výchovu bez poražení. Já jsem si to prostě pro sebe složila z kusů, který mi dávaly smysl, který byly užitečný. A jako první chybu, kterou jsem fakt dělala, že jsem nerespektovala, že ty kluci mají nějaký svůj mozek a ten má své komunikační zákonitosti. Tak to bylo pro mě jako naprostý jako wow, že
nevím, mateřský hlas v klučičím mozku je šum. To mě hrozně ulevilo, to byla super informace, kterou jsem si nastudovala v nějakých neurobiologických výzkumech švýcarských univerzit a byla jsem za to opravdu vděčná. A velikánský téma vysvětlování, to byla jedna taky z mých velkých chyb, že jsem je chtěla prostě umluvit k smrti a všechno jim uvysvětlovat a jsem se koukala, že s mojí malou kmotřenkou to vlastně pěkně šlo s tím mým oxytocinovým mozkem, ale konec konců je to taky jiná osobnost, jiný osobnostní typ. Prostě vysvětlování funguje jenom někdy a rozhodně ne, když jsou děti v emocích, a to je jedno, jestli je to kluk nebo holka, protože jsou prostě zásadní postupy, které se dějou v mozku, když se cítí v ohrožení. To bylo taky skvělý dozvědět se o tom, jak funguje mozek, vzít v úvahu, že tam máme nějaký prostě instinktivní a emoční struktury, které se těm dětem teprve propojou s nějakou jako racionální a dospěláckou částí mozku z toho neokortexu, který je tady, který fakt je bezva, který umí dělat kompromisy, umí pravidla, umí si počkat, je trpělivý. No ale to naše děti nejsou, protože když mají ten nezralý mozek, jako mají za úkol od roka do 2,5 let tam udělat 64,5 miliard spojů v tom mozku, jo? To je prostě strašný. Prostě strašná dřina. A takovýhlemu mozku, který ještě není celý dozrálý, vlastně dá strašnou práci udržet se v klidu. A spousta věcí tenhle mozek jako vyhodí do nebezpečí, jo? Do pocitu ohrožení. A v tu chvíli jsme jakoby odpojení z toho dospěláckého mozku nebo z toho mozku, který se dokáže kontrolovat, je to ten neokortex, který kontroluje ty emoční reakce, tak že vlastně ve spoustě případů nemůžu vůbec očekávat jako dobrou spolupráci s tím dítětem, nebo to, že má nějakou možnost se sklidnit. Aktuálně nemá, nebo aby si nechalo vysvětlit, jako co se děje. Nemá, protože jeho nezralý mozek prostě zapadl do hlubších částí svýho mozku, svý mozkový struktury a amygdala převzala vládu a prostě nejdřív se musím postarat o tu emoci a vlastně o to bezpečí. A to všechno ostatní může jít potom. Takže jsou situace, já tohle přesně jako nemám ráda, když se některé ty kurzy, jako díky bohu za ně a díky bohu, že jich je tolik teďka, jo, že mám pocit, že i před těma 7 lety, kdy jsem já začínala, tak jich bylo strašně maličko a teď už jich je fakt všude plno, ale některé jsou právě proklamovaný tak, že z toho potom vyjdeš jako super hrdina, super rodič, který vždycky udělá tu dohodu, všechno bude už jenom růžový. A mě potom píšou lidi, já třeba na těch kurzech se hodně snažím jít opačnou cestou, že právě jim říkám, že to nebude růžový, ale nebo rozhodně ne hned, ale že je důležitý, že se ty věci dějou a důležitý je, jak se k ním přistupuje a že můžou probíhat ty emoce a tak dál. Ale že to opravdu jako nemusí končit skvěle a že všichni se budeme usmívat a mít nějakou skvělou, krásnou dohodu. A tohle to, co říkáš přesně. A právě potom mi ty lidi píšou, že byli na nějakých třeba někde u někoho něco někde řešili, vzdělávali se a měli pocit, že jsou lůzři, že jim to potom nefunguje. Jo. A že jako uklidní to, když zjistí, že to nemusí fungovat, protože prostě třeba ty nezralý nervový dráhy a tak. A to si myslím, že je důležitý, aby prostě ten zoufalý rodič, který se přijde někam nabrýfovat, neodešel ještě zoufalejší s tím, že je úplnej debil, že to teda zkusil, ale prostě mu to nešlo. Takže nad sebou úplně zlomí hůl a pak je to v úplně opačném extrému, že to všechno vzdá, že jo. A to mi přijde jako velký nebezpečí. Já jsem ráda, že to říkáš, mám hromadu klientů, kteří se toho všude spoustu naučili, ale bez informace o tom, že tohle nepůjde se všema a nepůjde to vždycky a že ty děti jsou taky nějaký, minimálně mají nějaký temperamenty a že budou vytáčet jiný věci a dostávat je do opozice úplně jakoby jiný situace a oni když se někde naučili, že pojďme to dělat teďko, nevím, takhle harmonicky nebo právě vysvětlovat, tak to už i ty zralější děti, ale zrovna jiného osobnostního typu prostě
životě nedají, protože zrovna tohle bude ta, jakoby ta oblast, která je vytáčí, je dostává do opozice. Já tomu říkám, že to, co se musíme naučit, je vlastně situační rodičovství. Jo? Tak když máš typologii manažerů, tak prostě krizový a situační rodičovství je analogie toho manažerství, kdy vlastně reagujete na to, že se vám vyvíjí to dítě, že z něj roste buď kluk nebo holka, že z něj roste nějaký osobnostní typ a vlastně neustále reagujete na to, co se tam v té rodině děje. Ha, přibyl sourozenec, takže si musím uvědomit, on ty dovednosti, který teďkon už půl roku zvládá, tak najednou tržem tam, to není na schvál, že se začal zase počurávat, nebo že přestal, já nevím, se obouvat. Ale aha, tak pravděpodobně ta situace, která je teď nová a náročná, tak znamená, že si kus toho jeho mozku dá takový voraz a jde se zase starat o to bez, jo, nebo se zase jde starat o to, jak si říct dobře o pozornost a o náruč, byť si o to třeba říká blbě, jo, právě tím, že něco neumí, jo. Ale vlastně je to, fakt je dobrý mít na paměti, že to, co se děti jako učí a jak zrajou, není tak, že se to jako jednou naučí a pak už je to jenom lepší a lepší. Ale že je to naopak jako něco, se naučí a pak situace náročná, přišel sourozenec, zase to jde do háje. Pak se to dítě zase nějak jakoby uklidní, dáme mu, já nevím, čas rande s mámou, dobře ho zasítíme, zazdrojujeme a ono se to zase naučí. A pak přijde něco jiného, jo, prostě nevím, odejde mu dobrá účast ze školky a zase jsme prostě v háji, jo, nebo měl nějaký větší zranění, než si jako myslel, že je v pohodě a ta síla, která se dala do rekonvalescence, tak mu jako ubrala a vrátila ho v těch dovednostech zpátky. Já, co říkám vždycky, a fakt by rodiče měli vědět a spousta dotazů bylo například sourozence, že když se stane takováhle náročná situace, přijde sourozenec na svět, takže můžeme počítat s tím, že ty děti, které tam máme, jsou v tu ránu o rok emočně, o rok a půl emočně mladší. Prostě máte tam tříleťáka minus rok a půl je rok a půl, jo, to je prostě hustý, jenom že vy vidíte někoho, kdo se nedávno měl prostě najíst, oblíct, umejt, jo, zobky si vyčistil a teď najednou jakoby neumí nic, rozhodne se kolem a zjistí, jak já budu mít tu mámu, jak má ségra mámu, no leží a brečí, tak hurá, prostě. Není to, že by se jako vědomně rozhodlo to dítě, že půjde tudy a vytočí vás, ale prostě zoufale hledá způsob, jeho psychika, jak to zařídit tak, aby vlastně to bezpečí bylo zase zpátky. Jo? A je dobrý mu to dát, že jo? Jako a je způsob. Dobrý mu to dát, přesně, přesně. Je dobrý to vnímat jako symptom, jo? Oni nám to nedělají na schvál, je to symptom toho, že mu něco chybí, že v rámci toho sycení, který by potřeboval dostávat, má tam nějaký velký relaps, jo? A často je to o pozornosti, často je to o nějaký blízkosti, často je to o ztrátě pocitu, že tam patří. No? A děti, když nemají pocit, že patří, že jako náležejí, tak vlastně hledají jiný způsoby jako pobejvání v tom systému. Že už jim nejde o to, jak být dobře milovaný, dobře oceněný a mít dobře moc v ruce. Ale budou vlastně zlobit, jo? Budou si říkat blbě o pozornost, budou vlastně bojovat s váma o moc, budou se vám stít a nevím, budou pasivní, co když čtyři základní způsoby toho nevhodného chování. A není to nic, co by vám dělali na schvál. Byť to dítě na vás takhle kouká a zjišťuje, jestli se koukáte a on to opravdu udělá, protože to je boží. On ví, že máte tu pozornost, že má vaši pozornost, udělá to a pak přijde v úvozovkách sekec, mazec, nech toho, to nemůžeš, ale hurá, to je ta pozornost, kterou já nemám dobře, tak ji mám aspoň blbě. Jo, a když se k tomu přidá takový to explorující období od 2 do 4, prostě objevuju svět, tak tohle dělání na schválu může být i to, že je to zrovna období, ve kterém potřebuje miliardu pozornosti ve smyslu podívejte, co už já umím, co už já zvládám. Já objevuju svět a ať už je to venku nebo vevnitř, prostě v mým vnitřním fantazijním světě, tak potřebuju, aby to mělo nějakého svědka, jo? Aby někdo viděl, že tu jsem. Jo? Jo. A když do toho máme v náručí to mimino a říkáme přestaň, teď ne, počkej chvíli, tak to dítě prostě zrovna něco udělá.
To tam byla přesně jedna sada od těch otázek, co teda dělat, jak na tohle reagovat, když to vypadá, jako že to jsou ty naschvály, my teda víme, že to naschvály nejsou, to je bod podle mě číslo jedna, ulevit si v tom, že to dítě nás nechce zabít ani zničit, ono prostě řeší svůj nelad, který neumí řešit jinak. Takže nejdřív si jako ulevit, uf, nemám doma šílence, který mě chce zničit, ale co teda dělat, když vidíme ty čertíky v těch očích, náš Toní třeba házel hrnkama, ten nám rozbil, my máme takovýhle karlovarský hrnečky jenom a ten nám jich rozbil asi 10 a zbyly nám 3, ale vždycky to dělal takovým jako... Jo, jo, od roka do dvou prostě tak. Takže co dělat jako rodič, když tam tohle vidíme? Hele, když je jasný, že je to fakt reakce a volání o pozornost ve smyslu teď jí mám opravdu míň, než jsem měl předtím, jo, nevím, prvorozený přijde sourozenec, tak je to dokonale krásně jasný, jo, potřeba odložit toho druhorozence nakojenýho, odeslat ho, ať jezdí prostě tady po čtvrtí někde s babi nebo s tátou a vy máte prostě svých, nevím, 40 minut čistě na toho prvorozeného, který tam pár let byl sám a říkal si, svět je boží místo pro mě, jako super, tady ty dva lidi furt jsou, jako občas mě štvou, ale fakt tu jsou, to je super. A najednou je to jako obří ztráta, takže já vždycky říkám, na tohle je fakt dobrý udělat si rande já a máma, vždycky vemte to dítě, který, jako, který vás otravuje, když je to o otravování, tak vlastně tenhle pocit váš znamená, že to dítě má deficit pozornosti. Jo, a kanálem pozornosti se cítí všechno to důležité v té sounáležitosti. Jo. Tam se cítí, jak to být milovaný, vidím, že se zlepšuješ a korunka, dávám ti moc, protože když nemají tu pozornost, tak nemají nic z toho. Jo. Takže uděláte si prostě záměrně nějaký speciální časy, kdy nebude ani miminko v dohledu na to, aby nebude v doslechu na to, že by bylo v dohledu. Jo. Není to tak, že jí malou sestřičku uspíte a dáte jí hezky na balkónek, jo? A jdete si hrát s tím starším a máte pocit, já se mu věnu. Nejradši byste si šli lehnout nebo všeho nechali a jdete si s ním hrát. Je to jako fakt, fakt dřina. Víte, že jako chcete mu dát tu pozornost. Jo? Tak mu ji dáváte, ale za 10 minut se prostě se hra probudí a říkáte, hned jsem zpátky, jdete tam upravit prostě dudlík nebo nevím, jak to s ní děláte. Zahojdáte, ona za chviličku usne, vrátíte se zpátky, už jsem tady, už si zase hraju. Z pohledu toho dítěte to, ale najednou je celý smazený. Ty tady nejseš pro mě, protože mi kdykoliv zavolá, tak ty zmizíš, mami, to je prostě peklo. A nakonec to dopadá tak, že tam jdete třikrát, na poštvrtý stejně to miminko donesete zpátky, kojíte ho tam, hrajete to pekseso s tím prostě tříleťákem a máte dojem, že je to fakt dřina. A je to strašná dřina, ale máte dojem, že jste tam tím prvorozeným a jste tam pro něj. Ale z jeho pohledu tam nejste, protože on o vás stál jako o jedinečnou bytost bez toho mimina. Jo? To je fakt potřeba zdůraznit, že nesmí být ani v doslechu to mimi. Takže já vím, že úplně s novorozencema je to fakt těžký a půjde jako o minuty, pak o desítky minut, ale pak prostě zařaďte do svého plánování, pak už i společného plánování, prostě rande s dítětem a nejvíc s dítětem, který jako to potřebuje a říká si o to tou pozorností. A jako tím blbým říkáním si pozornost. A když je to takový to čistě, radostně objevující, vemu hrneček a švihnu s ním, protože ty na mě koukáš a není to v čase, kdy se opravdu děje něco významného, tak se koukněte, do jakého období jsme se dostali. Jo. 0 až 1 je to o důvěře, o tom, že vlastně my dáváme jistotu tomu dítěti, že svět je boží místo pro něj, on co potřebuje, to vlastně dostane. Na to máme ty super hormony, super mamský, super vůmocký, který nám dovolí být aktivní, když nemůžeme. A oni, dejme tomu od roka dál, od roka do 3 let, budeme takový široký, děti jsou různý, mají vlastně za úkol být iniciativní. Jo, vzít ten svět jako to boží místo pro mě a já teď do něj jdu a zkouším tam, co tam je pro mě. Jo? A vlastně já si to vždycky představuji, jako že to dítě je závodní auto. Jo? Jezdí po té dráze, jezdí a za chvíli potřebuje jako zajet do pitstopu. Tato představa mi přijde super. A pitstop je 0 až 6 ta máma. Jo? Prostě koukněme se na rodinu jako sociální dělo. Prostě odkud ty děti čerpají psychickou energii.
Tak 0 až 6 každým rokem to je lepší v této fázi, ale jakoby potřebujou mít jistotu, že jsem v tom světě, tam něco dělám, objevuju zásuvky, skleničky, hrnečky, objevuju vaše emoce, že s nima můžu něco dělat. Jo? Objevuju, že mám vlastně moc něco ovlivnit. A tak to prostě dělám a najednou už toho mám dost a potřebuju se zase jako zaplout do toho pitstopu. A pitstop je jenom schopnost být viděný. To znamená, vemu ten hrneček a zjišťuju, že ty mě vidíš a současně taky máš nějakou emoci u toho. Super! To jsem nevěděl, že prostě můžu hejbat něčím tak velkým, jako je moje máma a můj táta. Jo? A je to čirý objevování, je to prostě čirá jako životní radost, potřeba být iniciativní, potřeba zjišťovat, co můžu a nemůžu. Pro rodiče je to pekelný, protože je to období toho, že to dítě najednou opravdu musíme začít limitovat. Jo? To jsme opravdu nechtěli, když jsme nevěděli nic o mateřství a říkala mu vždycky, že jsem byla skvělá matka do té doby, než jsem měla děti. A 1 až 4, dejme tomu až 4, ať jsme prostě to volný. Je to hodně o tom, že my jako rodiče se učíme dávat těm dětem limity a přitom je nezabít. Jo? Protože oni jsou opravdu ve fázi, budu potřebovat být iniciativní, ať už je to ve vnějším světě pro ty extraverty, který rádi hejbou tím se venku a pro ty introverty, co se děje jako vevnitř a v těch fantaziích a v těch představách, tak oni tohle potřebují dělat a potřebují taky přicházet na to, kde ten svět má ty hranice. Jo? A to je strašně těžký pro ty rodiče, protože do 0 až 1 vlastně nic tak složitýho nebylo. Protože my dáme hranici. A co udělá to dítě? Neřekne, to je super, díky. Díky, že jsi mě naučila dneska novou hranici, jo. To vám neřekne ani dospělácký mozek, když dostane hranici. Jako dobře, je schopný ji přijmout, ale jak jsem říká, 0 až 6 jsou ty děti v té mateřské polovině sociální dělohy, tak rozhodně všichni mějte na paměti, že jsou hodně často tady v té hluboké vnitřní fázi části mozku, amygdala, který já velmi ráda říkám, je štěří mozek. Nechci to nějak zlehčovat a nějak jako pomlouvat naše děti, ale vědět, že velmi často reagují čistě instinktivně, čistě fyzicky. A bude to každým půl rokem lepší, protože jim ten mozek bude zrát a budou mít jako lepší zkušenost se světem a se svýma emocema. Ale do té doby, dokud neberem vážně, že nejsou z toho úplně držet pravidla, že je pro ně hrozně těžký být jako vyladěný, ani není pro ně snadný být ohleduplný, jo? Protože ten dětský mozek, jak je štěří, tak je štěř prostě buď chce, nechce, líbí, nelíbí, a když je to nelíbí a nechci, tak velmi často jde už jenom jako fyzická reakce. Ať už jde jako dílu, jako pěst, a nebo čistý řičení a žvaní, jo? Nebo se to může přelejt do kníkání, to je taky jiná varianta, jo? Že jako ty, který nejdou čistě jako do té síly, tak jsou v takovém tom dlouhodobém, ona jenom kníká. Častý stesky rodičů. Jo? Nejsou schopný slova, byť už dávno mluvili. Nejsou z toho se ovládnout. Jasně, že jsou to jenom děti, jenom zrajou. A co my s tím? Jo? My se to taky teprve všecko učíme. Jo? Do háje. Já jsem taky nebyla moudrá u prvního dítěte, byť jsem teda... A byla psycholog. Tak... Nastudováno a byla jsem ten psycholog, jo. A měla jsem specializaci sociální komunikaci. Takže ulevám všem rodičům, že... Ne, boha, buďte v klidu, jo. Jako nic jako dokonalý rodič neexistuje. Pojďme být spokojený rodiče, který vědí, že i spokojený rodič úplně normálně jako failuje. Jakože prostě... Já ráda používám to, že se to fakt teprve učíme. You are not failing, you are learning. Jo, prostě ta věc se stane a vlastně s náma něco udělá a potom hledáme způsob, jak to dělat líp, protože to s náma teda pohlo tak, že tohle fakt dělat asi nechcem. Sice možná nevíme jak, ale tohle je jasný signál, že takhle to prostě valit na ty děti nechcem. Jo, běhají ti tam tuny srdíček, takže vidět, já je taky miluju všechny. Jako vždycky tohle je přesně to téma, který potřebujeme všichni slyšet a opakovat se to do nekonečna a nějak si jako ulevit v tom vysokém nároku na sebe.
No dobře, a Paulo, já k tomu velmi ráda řeknu moji historku. Už nevím, někdy v létě to bylo, naši chlapci, hodně jsem na ně spěchala, jo? Nezazdrojovaná, mám nějaký plán, moc jsem ho nezdělila, co se bude dít, ale hrozně jsem to chtěla a dost toho bylo, jako, že to dělám pro ně. Jo? Strašná kombinace a oni si zrovna dělali něco svýho a myslím, že jsem měla nějaký jako náběh na PMS, takže celkem jsem taky nebyla úplně jako udržená v síle. A výsledek byl ten, že jsem jako na ně děsně ječila a třískla jsem dveřma, takže se vysypala, mám takový vrčovický dveře z takových třech skleněných jako vrstev, tak dvě jsem prostě vysypala. Dobře, ty. No. Tak jenom, abyste si všichni uklidili, že i tady jako slavou ověnčená Vlaďka má, je úplně normální rodič a že si taky občas neví rady, takže buďte v klidu. To důležitý je dát si chvíli pauzu na to, abyste se mohli uklidnit, abyste se zazdrojovali, abyste přestali tlačit na sebe i na to dítě. A to já vždycky říkám, dobrý rodič se od úplně hroznýho rodiče neliší tím, že by se mu tohle nestalo, jemu se to taky stane, ale liší se tím, že se jako dokáže vrátit k té situaci a rozumí tomu, že to není celý vina toho dítěte, ale že vidí i ten svůj kus a může se vrátit a říct těm dětem, tohle bylo na vás moc. Jakože tahle věta mi přijde prostě, že jako říká hodně, že si my jako rodiče můžeme uvědomit s tím naším racionálním mozkem, jo? My ho máme mnohem víc propojený s tou amygdalou, která teda jednala v tu chvíli, jo? To byl dokonalý amygdalový únos předtím u těch dveří. Tak že za chvíli, až se ten můj mozek uklidní, až se napiju, vydechnu, dostanu se zpátky do těla, přestanu je nenávidět na tu chvilku, přestanu zase nesnášet sebe, jak jsem strašná, tak můžu přijít a říct, hele, tohle se fakt s nám nepovedlo a vím, že jsem na vás řvala moc a že jste se lekli. Ale vlastně jenom jako mít, říct, tohle na vás bylo moc, je i něco, co vám jde napravit ten vztah. Jo, to je, teď jsem postovala na Instagramu moc hezký video od Brené Brown. Kdy vlastně tohle je to, co z toho vychází, že empatie není o tom, že bychom lidem odváděli pozornost od toho, jak se mají blbě a dělali jim cukrbliky a vysvětovali, že to bude lepší, nebo jim říkali svůj příběh, že my to taky máme těžký. Ale toxická pozitivita. Přesně, blabla, z toho úplně mám ráz po zádech. Že někdy tváří tvář té situace jako nevíme, to, co potřebujeme, se jako naladit na něco v nás, co něco takového zná, anebo i říct, ale já nic takového nevím, neznám, ale vidím, že to s tebou něco dělá. A to pomůže tomu, že se zase jako dva lidi můžeme přiblížit, že to, co pomůže, není nic, co říkáme, ale ten vztah, který dokážeme zase navázat zpátky. A o tom je celý rodičovství. Z tohoto celý potom kvete, roste a když tam není ten vztah, tak se můžeme snažit na těch horních vrstvách, jak chceme, ale ten základ prostě neopečujeme. A mě zajímá, když právě, ale děláme takhle jednu chybu za druhou, jo, a tím dětem vytváříme nějaký mikrotraumata, který prostě se nedají, že jo, obejít a všichni je máme a někdo víc je dělá, někdo míň, ale všichni tam nějak jako sázíme pěkně jedno za druhým. Ty pracuješ taky, že jo, a biosyntéza obecně pracuje s traumatem a ty se taky hodně věnuješ jako hodně velkým tématům typu prostě potrat nebo ztráta miminka. Jo, ztráta miminka, jo. A to jsou jako velký traumata, ale celkově právě kolem toho máš nějakou schopnost to popsat v nějaký krátký chvíli, jak se vlastně léčí to trauma a co vůbec
jako ty děti můžou ještě unést, kolik těch chyb vůbec unesou, který na nich pácháme a kolik se jich dá jako zahojit a kdy už je to třeba moc a co to trauma vůbec, jako, jak může vzniknout. Jo? Ještě to uvedu, já jsem třeba na tom začátku, na tom startu byla tak nervózní z toho rodičovství právě proto, že právě vytvořím nějaký to trauma, když to budu dělat blbě. Že jo? A každý ten pláč ve mně právě vzbuzoval nějaký jako tyjo, a teď, když to neutěším, tak teď to přidá jako nějaký stres a postupně vytvořím nějakou zrůdu tady, která bude chudák. No a to jsem si všechno musela srovnat, přerovnat, ale setkávám se s tím docela často, že ty rodiče se bojí toho, že vytvoří nějaký trauma. Tak ulev jim, že... Hele, ulevím nám hlavně v tom, že jako život a psychika je tak krásně plastická a tak opravitelná. Jo? Prostě něco v nás má jako opravdu chuť po životě. A když mluvíš o biosyntéze, tak to bio v tom biosyntéze, v tom terapeutickém přístupu je jako syntéza, vememe všechno, co je dobrý k, a bio je ten život, protože v tom se ten princip té biosyntézy je o tom, že vždycky, jako dokud dýcháme, dokud žijeme, tak je v nás vždycky nějaká jako schopnost tu věc zlepšit, tu věc opravit, tu věc jako překročit, i když se staly nějaký náročné věci v naší minulosti. A je ten přístup takový, že ne všechno je jenom takhle lineární, takže takhle rosteme a tady umřeme. A tady, když se nastanou na začátku, dejme tomu do prvních 3 nebo do prvních 6 let nějaký prostě závažný věci, tak už se to nikdy neopraví. Což taky bohu díky není pravda, protože jsme prostě živí bytosti, které se vlastně jako neustále jako opravujou a zkoušejí žít jako jiným způsobem a hledat jiný způsoby, když to tudy nejde. Vlastně máme velkou schopnost se sebe léčit a spíš než teda takhle jako zrajeme, já bych řekla, do takového jako takový spirály, jo, že vlastně takhle potkáváme znova a znova nějaký téma, ale už jsme v něm jakoby někdo jiný, takže i když se ty věci jako tady nezdaří třeba v nějaký důležitý vývojový moment, jo, já nevím, ve fázi být iniciativní tady od roka do 4, tak se to nepodařilo a zbylo nám z toho, nevím, nějaký stud a méně cennost, tak to neznamená, že už to tam musí být navždycky. To znamená, že se jako začas s tím tématem znova potkáme a vlastně už víc vybavený a zazdrojovaný, to můžeme líp jako schroustat. A pak se s tím potkáme zase a pak je nám 60 a potkáme se s tím jako zase a znova. Takže neznamená to, že ty věci se jako na dobro vyčistě už se nikdy neobjeví, ale vlastně, když se zvládnou aspoň nějaký kousek, tak se nás jako, tak se z nás stanou jiní lidi, kteří se jako začas potkají s tím samým už jako zkušenější a v nějaký jako lepší formě. Ale co chci říct, že pokud máte dojem, že jste to jako zvrzali a nechali miminko dlouho plakat a já nevím, dělali jste nějakým způsobem takový to necháme miminko vyplakat. Vyplakávací metody Estevillova, Ferbrova. To je ono. A pak vám přijde, že to byla kravina, kurňa. Může vám to jednou odepřít. Tak to neznamená, že jste to navždy jako zkazili. Prostě to znamená, že když to od dneška začnete dělat prostě jiným způsobem, nějakým způsobem, který je jako lepší, tak se prostě zlepšíte, to je celý. Jo? Já, za mnou chodí lidi, kteří mají puberťáky nebo už dospělí děti a říkají, ale to já už to jako nemůžu nikdy napravit. Teď potom, co jsem slyšel váš seminář, kdy jsem co měl dělat a říkám, no ale vůbec, jako jděte zítra, prostě. Hlavně ten, kdo to jakoby napáchal, má největší moc to napravit. Jo? Pokud máme dojem, že něco jako ve vztahu rodič dítě pokazíme, nebo v našem, my když jsme byli děti a něco se jako nepovedlo úplně správně, a já vždycky říkám, že se podíváme na generaci prostě našich rodičů, kteří měli děti v 80., 70., možná v 90. letech možná nějaký kurzy byly, ale předtím jako fakt jich moc nebylo. Byla jako publikace Naše dítě, tu máme všichni ještě v knihovnách u Barbie. A je fakt pekelná, já do toho teď nakoukla a úplně jsem si říkala, ty jsme fakt jako traumatizovaná generace, co to je. No dobře, ale i my jsme si našli, že přes tady ty nedosycenosti, které jsme měli, je vlastně možný se skrz nějaký jiný dobrý vztahy vlastně trochu reparovat.
každý další kontakt s někým, kdo vás bere takovýho, jaký jste, vlastně je ošetřující, je jakoby léčivý, jo. A takže skrz dobrý vztahy, skrz, já nevím, schopnost koukat se na to, co je náš scénář, jak se jako vyrovnávám, nevím, s něčím náročným. Dejme tomu, mám spoustu klientů, kteří chodí s tím, že nejsou z toho říkat ne, že vhodný holky. Úplně zmlknou, když proti ním dá někdo nějaký argument a pak týden jim to běhá v hlavě, co měli říkat, připadají si jako rozpadnutý. Tak podívat se na to, jaký situace to vzbuzuje, jako při kterých to vzniká. Pak jsou lidi, s kterými vám to nevzniká. Proč to s nima nevzniká? Pak jsou situace, kdy jste to dala. Aha, a v čem byly ta vaše zazdrojovanost? Jo? A už jen to, že se na to kouknem a ona ví, dobře, příště se to ještě nepovede, přes příště taky ne, ale pozejtří, po pozejtří za rok možná budu se jako schopná opřít o sebe mnohem víc a bez potíží budu čelit něčemu, čemu dneska nemůžu čelit. Jo? A abych se vrátila k těm rodičům, tak my jako rodiče máme fakt kouzelnou moc v tom, jak jako pomoc psychice našich dětí, protože oni se naštěstí od přírody učí koregulovat vlastní emoce a spoluvytvářet psychiku skrz nás, skrz toho důležitého dospělého. Takže my fakt máme tu velkou moc ty věci jako napravovat. Takže v tomhle si vždycky říkám, pojďte do toho a nebojte se, že jste to zvorali, protože to nejde takhle, co jste nestihli do 6 let, můžete stihnout zítra. Prostě bez potíží. I tahle větička, jakože když jste to nestihli do 6 a máte, nevím, moc dětí najednou, protože jste to neměli toho jedináčka, kterýmu jste se mohli věnovat, takže blbý, jo, tak to už nikdy nedoženete. Tak to není prostě pravda, jo. Já myslím, že mě dokopalo k tomu důležitýmu v mateřství, mým mateřstvím, což byla jedna z mých velkých chyb, to, že jsem měla najednou tolik dětí, jo, protože to, z čeho jsem normálně schopná dávat, být k dispozici, být tam ready, naplňovat jejich potřeby, tak kdyby byly jenom dvě ty děti, tak vlastně si nevšimnu, že mě to dostává jako do situací, který nedám, jo, pak poselo asi přijít to třetí, abych se jako opravdu zastavila a zjistila, že je potřeba na to jít jinak. A jsem fakt ráda, že za těch 16 let mateřství je za mnou, tak za ten čas už je fakt jako spoustu nástrojů a spoustu kurzů a lidi ty nástroje můžou jako sosat jako ze spousty stran. Takže je už jako snaží vědět jak, jo. A teď jenom je dobrý si uvědomit, že občas potřebujeme být jako silný v tom, že jsme slabí, jo, power of vulnerability, že prostě je úplně v pořádku být vyřízený a říct si o pomoc a nedávat to a mít pocit, že říkám věci, které jsem říkala, že nikdy říkat nebudu a už tam lítají prostě, že je to právě o tom, že je to zase dobrá informace. O tom, že nejsme zazdrojovaní. Tím si začínala, jo? Když mě vyzvala mojí vlastní větou, že ne, nezazdrojovaný rodič je nasraný rodič. Je, prostě je, teď to vidíte sami. Jak, koukněte se na svůj den, jo? V kolik hodin býváte na děti jako nejhorší, jo? Paula si pomáhá, že si dá odpolední spánek, jo? Krásně se zazdrojuje, aby nemusela v půl sedmí prostě roztrhnout děti jak hady. Anebo ve fázi měsíce, kdy jste jako nejstrašnější, jako vašeho menstruačního cyklu. Nebo v tom, že já nevím, zase nastala škola, je to září, katastrofa toho měsíce září, kdy najednou to všechno tam naskočí, všechny ty povinnosti a všechno zařídit. Že všechno to má nějaký cykly a my v tom máme taky nějaký energie. Takže jeden z těch dotazů byl teda, jak se jako zdrojovat a ještě vybavil se, jak se jako oxytocinově zdrojovat, protože to je, to my ženský máme jako hlubokou studnu oxytocinu, která je fakt náš skvělý zdroj. A na seminářích, myslím, že tuhle jsem říkala, jak se krásně doplňuje testosteron tím, že si opravdu jako ty chlapi lehnou a nebo se úplně vypnou, prostě potřebují regenerovat. Tak i my tohle potřebujeme, ale někdy nám nedá to, že slyšíme, že se ty děti vedle jako mlátějí a nebo že naopak je tam příliš velký ticho, že se evidentně něco děje.
tak jenom odpověď na to, jak dočerpávat zpátky oxytocin. Jo. Oxytocin je vztahový harmonický hormon, který se dočerpává vlastně hrozně jednoduše. Jo. Když se zase nějak vztahově harmonizujeme a potřebujeme k tomu ty ostatní. Takže pečující oxytocin pečuje celý dny. Pečuje, pečuje, pečuje a najednou už nemůže a najednou dostane prostor ta amygdala. Jo. Ten oxytocin pomáhá vlastně jako pomáhat, aniž už máte sílu, ale stejně dál děláte ty pečující věci. Tu chvíli, možná ještě chvíli předtím, potřebujete, aby vám někdo pomohl dobít ten oxytocin. A to se dělá tím, že si někdo všimne, že se už to všechno udělalo. Je to jako pozornost k tomu, že už se tady pracovalo. Pozornost k tomu, že tady byla vykonávaná nějaká péče. Že jako někdo ocení a všimne si, že už se pracovalo. Jo? Vždycky říkám smrtelná věta, potom když ten manžel přijde odpoledne z práce, tam je bordelek v tanku a on tý manželce na mateřský řekne, jako co jste tady celý den dělali. A tam bylo jako 70 extrémních emočních výbuchů a 100 soubojů a prostě 50 zoufalství a už tam bylo 16krát uklizíno. Jo? A prostě i došli na poštu. Ale zrovna teď to tam vypadá, jak to tam vypadá. Když přijde tato věta, tak je to, tak ten zbytek oxytocinečku, který tam zbyl, tak je tenký, byl úplně vylitej, jo? Tam by naopak byla potřeba věta, ty z toho měla zlato hodně dneska, že jo? Jako, že si i v tom vohodnocení, že je tu bordel, člověk všimne, že ten, kdo tady s tím bordelem byl, tak má evidentně naložíno a měl naložíno, jo? Takže ocenit a minimálně si všimnout, že se tam jako pracovalo a pečovalo. Jo. Druhá věc je, že někdo začne pečovat o nás. To znamená kafe nebo čaj. Chceš nalejt vodu? Co bys tak potřebovala? Jo? Mít seznam toho, co vlastně má ta ženská ráda a je to na vás říct tomu chlapovi, hele, tohle je to, co mi zvedne oxytocin. Oni, já si vždycky říkám, mají koule, ale ne křišťálový. Prostě řekněte jim toto. To bude další okřídlo. Takže jestli je to to kafe, jestli je to ta voda, jestli je to, že vám má namasírovat nohy, nebo prostě chvíli uvolnit tady trapézy, protože ty nesou taky hodně, prostě zatnem a držíme. Když už jsme u té práce s tělem, tak když o vás někdo pečuje, tak se vám zvedá oxytocin. Jo? Další věc, která že nám zvedá oxytocin, je když někdo kus nějaký práce, tý oxytocinový, převezme za nás. Jo? Takže kafe nebo čaj. A co jste dělala? Myčku? OK, tak já ji vyndám. Hmm. A vy ženy, buďte rádi za to, že ji vyndá. A je jedno, že ji nevyndá, tak jak ji vyndáváte vy. Jo? Hmm. Prosím, moc prosím. Pokud trváte na tom, aby to bylo tak, jak to děláte vy případně, že to pak přeskládáváte, tak se to prostě nebude odehrávat v té vaší domácnosti, jo? Protože ti budete říkat, že je loser, že to dělá blbě. On to prostě dělat nebude. No, no jo. Jo. No, já teďka jenom ještě ti do toho musím skočit, jo, protože já jsem tak jako posmutněla, protože tohle je super, ale myslím na svoje kamarádky samoživitelky, případně lidi, kteří se na mě obracejí s tímhletím, že jako vlastně ta situace té samoživitelky je opravdu brutální v tom, že ona jde z povinnosti do povinnosti a pro ní tam hledat ty zdroje je strašně těžký a vlastně tam nemá někoho, kdo by o ní pečoval, často i ty babičky jsou pryč, co s nima? No, hele, v tom nám musí pomoct síla naší ženské komunity a pojďme si šérovat děti, jo, pojďme si prostřídávat v rodinách, ať už je konečně pryč ta korona, prostřídávat děti, že to jsme zrovna máme spoustu dětí, ale furt je tam nějaký šestileták, který jen tak nezůstane doma u svých knih nebo u svého dělání. Po víkendu jsme si, a to nejsem samoživitelka, zašerovali jsme toho školkovýho s kamarádkou ze školky. V sobotu bylo naše dítě u kámošky, v neděli bylo jejich dítě u nás, my byli v sobotu na výletě a tohle můžeme dělat jako napříč kamarádkama, aspoň na nějaký odpoledne nebo na kus dopoledne, protože jinak je to k zbláznění. Babička není, nebo prostě je a už byla, prostě už nemůžu, nebo má jiný vnoučata.
Na chůvu nejsou peníze. Nejsou peníze, prostě, jo, tak síla toho přátelství, nebo aspoň jenom komunity, jo, že jako nemusíme se jako všichni extra kamarádit, ale sem tam si pohlídat děti, tak to pro Boha pojďme jako dělat a nikdo jiný to za nás neudělá. To už se děje přesně, no. Hele, tady nám někdo píše, je špatně, když ten oxytocin necítím, nemám nikde podporu, nikdo mě nechápe. Okay. Naciťuju se a nějak mě to bolí, co tam tu. Proto jsem to musela přečíst taky. No, přemýšlím, jako říkám si, z čeho to pramení, kde je ta minulost, ze který to dneska ten člověk cítí takhle. A děkuju moc za důvěru, se kterou nám to tam píšete. Já vždycky přemýšlím o tom, jak moc jsme vztahový bytosti a jak je těžký být dobře sám se sebou, když nemáme zážitek toho, že je někdo dobře s náma, že je vidět na někom, že je dobře s náma. A od toho mi přijde, že je fakt fajn jako všimnout si toho a říct si někde o pomoc. Jako, pracuji jako terapeutka, sama jsem několik let jako v terapii. Jsou i přístupnější terapeutické služby než ty, já nevím, v individuálech soukromých pražských terapeutů za velké ceny, ale sociální klinika funguje teď v rámci korony, prostě spousta organizací poskytuje aspoň třeba 5-10 sezení klidně online, ale aspoň trochu, až člověk získá někde nějakou podporu. Nebo v rámci mateřských center je možný vlastně dostat pocit nějakého dobrýho hnízda. Jo, přijde mi, že nějaký obraz nějakého ptáčka vypadlýho z hnízda mi tam teď jakoby naskočil, tak postarat se minimálně o to najít si pro sebe dobrý místo, protože vlastně, když si vezmeme nějaké naše základní potřeby, co máme jako lidské bytosti, tak je to potřeba sycení, ať už je to prostě potravinama, tím mlíkem na začátku, jídlem, ale taky jako dobrýma vztahama a láskou, potřeba místa jako další bazální potřeba, kterou když nemáme naplněnou, tak nám fakt jako nebejvá dobře nikde, protože si to dobrý místo neneseme v sobě. Potřeba podpory, jo, ať už toho, že to mimino prostě nosíme v těch náručích, zvedáme ho, když je potřeba, že ho potřebujeme ochránit, anebo i ty mentální podpory, jako wow, koukám na tebe, jak se zlepšuješ a oceňuju, že se snažíš a líbí se mi tvoje trpělivost a to, co zrovna to dítě má. Tak hledat pro sebe jiný místa, pokud jsme to ve svém životě jako nestihli v tom pramenu té minulosti, někde jako získat, tak hledat to v té současnosti, aby jsme prostě mohli mít lepší pocit ze sebe. No. Já říkám, že terapie, kterou já dělám s klientama, že má vlastně cíl, aby byly jako, aby ty lidi byli víc sami sebou a byli šťastnější, no. Protože prostě žijeme v nedokonalém světě, ale je možný v tom nedokonalém světě žít šťastný životy. Jo, nikdo nemá dokonalý rodiče, prostě nikdo nemá dokonalý podmínky, nikdo nemá dokonalý sycení, dokonalou podporu, dokonalý místo, dokonalý dobře daný hranice. Prostě nikdo to nemá dokonale, ale od toho je ta psychika taková plastická a ten život jde právě v té spirále, aby jsme mohli hledat jiný způsoby, jak to vlastně dostat. Ano, teď jsem vypadla, že moje baterie už se za chvíli rozhodne. Máma odmítne spolupráce. A mám takový jako hotspot tam, že odskočím tady od květiny, kdyby to vypadalo, že to, že by to nemělo ještě vydržet ta baterka. Tak jak dlouho si spolu povídáme, Paulo? Jasně. No, to je právě můj problém, že já jsem si nepala dneska hodinky. Takže napiš nám někdo. Já tuším, že bude tak jako 9:15, ale uděláme to tak, že i já ti dám otázku a zajdu pro hodinky a chvíli tě nebudu poslouchat, jo, jenom aby jsme neseděli moc dlouho, i když bych se samozřejmě ráda povídala dlouho, ale v nejlepším předstat. Jo, 21:15 nám někdo.
Je, Výborně, super. takže nemusím jít pro hodinky a vím, že máme končit. Jo, a můj mobil mě říká 20%, takže on nám nakonec řekne, že skončíme. Tak jsme v synergii. No dobře, tak nějaká tím pádem závěrečná otázka, která by to nějak hezky završila. Já myslím, že jsme jako pokryli, nešli jsme úplně jako do těch jednotlivých, ale vlastně všechno to tam bylo, na co se lidi ptali. Věřím, že si přišli na svý. A že tě poznali a že pokud je bude zajímat víc podrobností, tak samozřejmě se to nedá natlačit do hodinového povídání si a rozhodně všem moc doporučuju, abyste se podívali na ty kurzy, který Vlaďka teďka už má i dostupný online a který si můžete pustit z pohodlí domova i s manželama, partnerama. Je to vždycky na 3 hodiny, jo? Jak vychovávat holky, druhý téma, jak vychovávat kluky. Doufám, že budou i sourozenci časem, budou. Jo, já jako když dělám kamenný seminář, tak to, kam jsem to teď zaměřila, jsou výchova kluků, výchova holek, výchova sourozenců, jo. A ten sourozenecký je takový nejvíc jako interaktivní, nejvíc skupinkový ve smyslu, že hodně lidi pracují pospolu. Tak já si teď jako lámu hlavu přes ten slideshow, nebo co já to vlastně dělám, ten formát. To vymyslíme. Tak vlastně tam není úplně šikovný, ty tam se nedají ty lidi propojit. No tak já přemýšlím, že nějaký formát udělám bez těch skupinkových práce, nebo za chvíli se konečně budeme moc potkávat, ale ano, těšte se vlastně na sourozence, dostala jsem na to chuť, tak já to nějak myslím. Aktuálně na stránkách jakvychovávat.cz si fakt už na klik můžete přes bankovní převod, karta bude, myslím, během týdne, vybař na to maká, ale když se kouknete ze záznamu, tak už to tam určitě bude normálně koupit ty dva semináře, jak vychovávat kluky a nezbláznice, jak vychovávat holky a nezbláznice. Je to dlouhý, jo, 3 hodiny, možná 3:20. Každý je to rozdělený na 2 části, je na to, řekli jsme si, přístup na 14 dnů od chvíle, kdy zaplatíte, tak prostě najděte si ten dobrý čas, můžete se k tomu vracet, podívat se do toho jako zpátky. Tak dali jsme tam i jako koronavirovou příznivou cenu, prostě aby to lidi si jako mohli dovolit. Tak nevím, snažíme se rozsévat dobro, protože tohle já kdybych věděla před lety, když jsem s těma mýma klukama začínala, tak by byla fakt vděčná. Jo. A ještě jsem se chtěla dostat k těm dotazům, který nás vlastně zaplavili po tom, co jsme to dneska odstartovali, že se večer uvidíme, tak já vám za ty dotazy děkuju. Mám pocit, že spadly do takových důležitých oblastí o zdrojích, o sourozencích, o tom dvouleťáckým, tříleťáckým, čtyřleťáckým věku. Jo. A zkusím si na pár z nich, který představují vždycky tuhle oblast, na Instagramu odpovědět, abyste fakt měli jako dobrý pocit, že jste dostali svoji odpověď. Asi budu muset udělat nějaký seminář. Ona se stará, aby všichni dostali, co potřebují. No, abych se nezabil. Právě, a pozor na ztrátu sebe, ale já myslím, že jsme to jako rámcově opravdu pokryli dobře a samozřejmě ráda se s tebou budu povídat i kdykoliv příště, ale zase prostě musí to mít svoje hranice, pravidla a já myslím, že ty to jako od A do Z skvěle pokrýváš v těch webinářích a že to fakt stojí za to, protože si člověk uleví a pokud třeba já bych měla někomu dát nějaký dárek vánoční, který by byl fakt od srdce a mohl by pomoct tomu člověku, tak by to bylo například tvoje, jak vychovávat holky nebo kluky, takže jsem moc ráda, že jsme to i tady mohli říct a je to tam prostě od A do Z a i z odpovědi na spousty těch otázek, které přišly. A teďka ta úplně poslední věc, přemýšlím, kterou si vybrat. Já jsem se tě totiž chtěla zeptat na spoustu věcí, ale z hlediska biosyntézy, která věří, že v člověku je nějaký dobrý jádro, což věří, nebo z toho vychází psychoterapie obecně.
jak žít dobře ten život. Co tam je a co chceš jako říct jako na konci, aniž by si na to měla víc jak 3 minuty. Ano, v 10 vteřinách největší moudro světa. Hele, já myslím, že berte vážně, jak se cítíte. Já myslím, že se obloukem vracíme k té zazdravovanosti. Berte vážně, jak u dětí, že když něco projevují, tak to doopravdy cítí. A berte vážně u toho, že když něco cítíte, že je to důležitá zpráva pro vás, ze který byste přece jenom měli vzít nějaký dobrý závěr. Napadlo mě, že si člověk může úplně jednoduchou technikou nakreslit, radši kreslete, než pište, co ho aktuálně všechno zatěžuje, jako co je to, s čím se potýká. A vedle toho nakreslit jinou mapu všeho, co mu dělá dobře, ať už jde o lidi, o aktivity, o prostředí. A z toho prvního papíru vybrat věci, které nemůžete ovlivnit a ty nechte stranou, a vybrat ty, které můžete trochu ovlivnit, a malým kouskem, opravdu malým kouskem s tím něco udělejte. A na tu druhou mapu toho, co vám dělá dobře, tam se choďte zdrojovat, protože každý se zdrojuje jiným způsobem, ať už je to, když si to vezmete od spoda, tak můžeme jako tělem, dechem, pohybem, dobrýma emocima, vztahama, anebo zase tady jako dobrýma obrazama, představama o tom, co mě v životě čeká, nebo nějakým intelektuálním uchopením. Jo? Všechno tohle jsou jako naše zdroje. A nebo si prostě vzpomeňte, co vás zdrojovalo, když jste neměli děti. To je taky super. A všechno si tam napište. A prostě kus z toho udělejte. Jo? Řekněte si, že tohle je důležitý. A když nebudete chodit na tuhle mapu, do téhle části galerie, tak prostě ta první mapa bude hrozně plná. Jo? Takže choďte na tu mapu s dobrýma obrazama, se zdrojema, a v tom, že jste fakt důležitý vy sami a bez toho, abyste byli kousíček zazdrojovaný, ať už to znamená, že vám někdo pohlídá dítě, nebo si je zašerujete, nebo že si koupíte dobrý víno a prostě si ho dáte s kámoškou klidně takhle zatím online. Tak ať je to cokoliv, tak je to vaše a aktuálně to potřebujete, tak to pro sebe udělejte. No a tak tím asi dneska tímhle moudrem dneska končím. Vlaďko, já moc děkuju. Já bych s tebou fakt strávila hodiny, ale nemůžem to dělat, musíme jít spát, to jsou ty zdroje, to jsou ty hranice. Nicméně, kdykoliv v budoucnu bude nějaká příležitost, tak tě zase ráda pozvu a uslyším. A hlavně děkuju za tu práci, kterou děláš, jak to děláš, za to, že se šíří opravdu to dobro do světa důležitým způsobem. A je to přímo u toho začátku života pro ty děti, který můžou mít rodiče, který jsou víc vyklidněný a nazdrojovaný a díky tomu mají všichni lepší život. Takže fakt dík, já děkuju, že jsem tě mohla poznat a je mi fakt líto, že to musíme vypnout, ale už musíme, to jsou ty ženský oxytociny, který by se to tak kdyby ještě povídali, chlapi by ti řekli 5 minut, už to má být vypnutý. Jo. Přesně, to nebo ty ženy s tím analytickým mozkem, který já miluju, který mě nějaký potřebují zastavovat. Ano, stabilita, předvídatelnost a spolehlivost, tak šup, narvem to tam, pozdravíme a mějte si všichni moc hezky. Končíme. Tak jo, ahoj. Ahoj a dobrý ráno. Se všem, ahoj. Ahoj.